Co to tady máš všechno? Počkej, musíme rozdělávat. To musíme rozdělit, Maruško. Já ti budu pomáhat. Mama. Koukni se dovnitř, co to je. Co tam je? Tam je houba kůň. To má pro mě odevřít, to má. A natáčím. Podívej, hele, Žbírko. Kartáč. Čištění. Tak, podívej, žeber nám přijde. Umeje. No, podívej, na čištění. Podívej. To máš na koníky. Já nevím, telefon. No, Aček. Marušo, co to máš? Kuchatu. No, baka.